Sri Caitanya Charitamrita of Krishnadas Kaviraj Goswami, translation and commentary by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Sri Caitanya Charitamrita, překlad a komentář od jeho božské milosti A.C. Bhaktivedanta Swamiho Šrily Prabhupády. Adi Lila chapter 7 text 23. Adi Lila 7. kapitola, sloka 23. Patra, apatra, bicha, nahi, sthan, asthan, jay, jaha, pai, taha, kare, prema, dan, patra, bicha, nahi, Patra bicha nahi sthana stan. Patra bicha nahi sthana stan. Jai jaha pai taha kare prema dan. Patra bicha nahi sthana stan. Jai jaha pai taha kare premadan. Any ladies like to chant? Patra, recipient. Příjemce. Apatra, not a recipient. Not a recipient. Kdo není příjemce? Vichara, consideration. Úvaha. Nahi, there is none. Není nikdo. Nahi, there isn't. Není nikdo. There is none. Sthana, favorable place. Favorable place. Příznivé místo. Asthana, unfavorable place. Nepříznivé místo. Jay, anyone. Kdokoliv. Jaha, wherever. Kdekoliv. Pai, gets, what does it say here? Gets the opportunity. Dostane příležitost. Taha, there only. Pouze tam. Kore, does.
činí. Premodan. Distribution of love of Godhead. Rozdávání lásky k Bohu. In distributing love of Godhead, Chaitanya Mahaprabhu and his associates did not consider who was a fit candidate and who was not, nor where such distribution should or should not take place. They made no conditions. Wherever they got the opportunity, the members of the Pancatattva distributed love of Godhead. I'll read the purport and then you can. Purport. There are some rascals who dare to speak against the mission of Lord Chaitanya by criticizing the Krishna consciousness movement for accepting Europeans and Americans as Brahmanas and offering them sannyas. But here is an authoritative statement that in distributing love of Godhead, one should not consider whether the recipients are Europeans, Americans, Hindus, Muslims, etc. The Krishna consciousness movement should be spread wherever possible, and one should accept those who become Vaishnavas as being greater than Brahmanas, Hindus, or Indians. Sri Caitanya Mahaprabhu desired that his name be spread in each and every town and village on the surface of the globe. Therefore, when the cult of Sri Caitanya Mahaprabhu is spread all over the world, should those who embrace it not be accepted as Vaishnavas, Brahmanas, and sannyasis? These foolish arguments are sometimes raised by envious rascals, but Krishna-conscious devotees do not care about them. We strictly follow the principles set down by the Pancatattva. Při rozdávání lásky k Bohu Chaitanya Mahaprabhu a jeho společníci nebrali v úvahu, kdo je vhodný příjemce a kdo ne, nebo které místo je vhodné a které ne. Nekladli si žádné podmínky. Členové Pancatattwy rozdávali lásku k Bohu kdekoliv se naskytla příležitost, význam. Jistí darebáci se opovažují vystupovat proti misi pána Chaitany a vytýkají hnutí pro vědomí Kršny, že přijímá Evropany a Američany za bráhmany a udílí jim sannyás. Zde však nacházíme autorizovaný výrok, že při rozdávání lásky k Bohu bychom se neměli ohlížet na to, zda jsou jejími příjemci Evropané, Američané, hinduisté, muslimové a podobně. Hnutí pro vědomí Kršny by se mělo šířit všude a ty, kdo se takto stanou Vajšnavy, je třeba považovat za vznešenější, než jsou bráhmanové, hinduisté či Indové. Pán Sri Chaitanya Mahaprabhu chtěl, aby se jeho jméno rozšířilo do každého města a vesnice na povrchu této planety. Když se tedy toto učení Chaitanya Mahaprabhua šíří po celém světě, proč by ti, kdo ho přijali, neměli být považováni za Vajšnavy, bráhmany a sannyásí? Tyto hloupé argumenty někdy předkládají závistiví darebáci, ale oddaní vědomí si Kršny na ně nedbají. My přísně následujeme zásady dané Pancatatvou. Krishna, Krishna. This is one of several devotees, or one of several, or actually many verses in Sri Chaitanya Charitamrita, which speak of Chaitanya Mahaprabhu's ecstatic distribution of love of Godhead. Toto je jeden z mnoha veršů v Chaitanya Charitamritě, které mluví o extatické distribuci lásky k Bohu pánem Chaitanyou Mahaprabhuem. His ecstatic mercy mission. Je to jeho extatická milostivá mise. The previous verse is also very inspiring. Předchozí verš je taky velice inspirující. I read this particular verse today because recently in another talk I read this verse, but I think I'll read it again anyway. Já jsem dneska četl ten dnešní verš, protože jsem navázal na ten verš předchozí, který jsem zase četl minule, jinde, ale přečtu ho i dneska. Puna piyaya hoya mahamata nache kande hashe gai joiche modamata. Sri Pancatattva themselves danced again and again and thus made it easier to drink nectarian love of Godhead. They danced, cried, laughed and chanted like madmen, and in this way they distributed love of Godhead. Samotní členové Šri Pancatattwy znovu a znovu tančili, čímž usnadňovali pití nektarové lásky k Bohu. Tančili, plakali, smáli se a zpívali jako šílení a tak rozdávali lásku k Bohu. And then the verse after the one we read today, Lutia kaya dia bhanda urare, ascharya bhanda
prem shata guna bare. Although the members of the Pancatattva plundered the storehouse of love of God and ate and distributed its contents, there was no scarcity, for this wonderful storehouse is so complete that as the lovers distributed, the supply increases hundreds of times. A verš potom následující po dnešním. Přestože členové Pančatatvy vydrancovali pokladnici lásky k Bohu a snědli a rozdali vše, co v ní bylo, nevznikl nedostatek, protože tato úžasná pokladnice je tak dokonalá, že rozdáváním lásky z ní se její obsah stonásobně zvětší. Uchalila prema banna chodike berdai Sri Bridha Balak Juba Shabare Dubai. The flood of love of Godhead swelled in all directions, and thus young men, old men, women and children were all immersed in that inundation. Záplava lásky k Bohu se šířila všemi směry a tak se do ní ponořili všichni, mladí, staří, ženy i děti. Sajandur Jampangu Jara Andhagan Prem Bannai Dubelo Jagatera Jan. The Krishna consciousness movement will inundate the entire world and drown everyone, whether one be a gentleman, a rogue, or even lame, invalid, or blind. Toto hnutí pro vědomí Kršny zaplaví celý svět a všichni se v něm utopí. Ať už jsou to lidé slušní, ničemové, nebo dokonce chromí, nemocní či slepí. Jagat dubelo jibe hoilo bijanash taha deki panchajane parama ulash. When the 5 members of the Pancatattva saw the entire world drowned in love of Godhead and the seed of material enjoyment in the living entities completely destroyed, they all became extremely happy. Když 5 členů Pančatattvy vidělo celý svět zaplavený láskou k Bohu a semínko hmotného požitku v živých bytostech úplně zničené, byli všichni nesmírně šťastní. Joto joto prema brishti kore panchajane toto toto barhe jal bape tribhubane. The more the 5 members of the Panchatattva caused the rains of love of Godhead to fall, the more the inundation increases and spreads all over the world. Čím více těchto 5 členů Pančatattvy způsobuje, že padá déšť lásky k Bohu, tím více se záplava zvětšuje a šíří po celém světě. Yeah, this is from the 7th chapter of Adi Leela of Sri Caitanya Charitamrita. Takže tady se nacházíme v 7. kapitole Adi Leely Chaitanya Charitamrity. And there are similarly highly inspiring verses in the 9th chapter. A podobné inspirující verše se nachází i v 9. kapitole. Describing the desire tree of devotional service. Které popisují strom přání oddané služby. Chapter 9, text 27. I'll begin from there. Začnu 27. veršem z té 9. kapitoly. Pakiloje prem fal amrita madhur bilai chaitanya mali nahi loi mul. The fruits of love of the tree is love of God, Krishna, prem. Ovoce dozrálo ze sládla bylo jako nektar. Zahradník 27? No. 9:27. Pakiloje prem fal, yeah. The gardener Sri Chaitanya Mahaprabhu. Well, it's the right Bengali. Maybe it's translated differently. That's all. The syntax is different. That's all. What's it? The fruits ripened and became sweet and nectarian. The gardener, it's okay. Sri Chaitanya Mahaprabhu, distributed them without asking any price. AI sorts out the syntax also, does it? I guess it does. I'm just saying he thought it was a different translation because the syntax is quite different in Czech and in English. So he said the AI sorts it all out in the translation. Huh? No, well, I mean German to English. Anyway. Ovoce dozrálo ze sládla bylo jako nektar, zahradník Sri Chaitanya Mahaprabhu je rozdával, aniž by za ně chtěl zaplatit.
Tri jagate jatawache dhana ratna mani ekphale mulla kari taha nahi gani. All the wealth in the three worlds cannot equal the value of one such nectarian fruit of devotional service. Veškeré bohatství tří světů se svou cenou nevyrovná hodnotě ani jednoho nektarového plodu oddané služby. Mage bana mage keho patra ba apatra iha bicha nahi jane deo matra. Not considering who asked for it and who did not, nor who was fit and who unfit to receive it, Caitanya Mahaprabhu distributed the fruit of devotional service. Caitanya Mahaprabhu rozdával ovoce oddané služby bez ohledu na to, kdo o ně žádal a kdo ne, či kdo byl a kdo nebyl způsobilý ho přijmout. Anjali Anjali Bhare Fele Chatur Dishe Daridra Kuraya Kai Malaka Hashe. The transcendental gardener Sri Caitanya Mahaprabhu distributed handful after handful of fruit in all directions, and when the poor, hungry people ate the fruit, the gardener smiled with great pleasure. Transcendentální zahradník Sri Caitanya Mahaprabhu rozdával ovoce plnými hrstmi na všechny strany a když chudí a hladoví lidé toto ovoce jedli, zahradník se potěšeně usmíval. Malaka kaheshuno brikka pariba mula shaka upashaka jotek praka. Lord Chaitanya thus addressed the multifarious varieties of branches and sub-branches of the tree of devotional service. Pán Chaitanya oslovil rozličné větší a menší větve stromu oddané služby takto. I'll skip a couple of verses. Ekala malaka ami kaha kaha jabo ekalaba kotofal pardiya bilabo. I am the only gardener. How many places can I go? How many fruits can I pick and distribute? Tady kousek přeskočím. Já jsem jediný zahradník, kolik míst mohu navštívit, kolik plodů mohu natrhat a rozdat. Skipping again. Atevami agya dilun shabakare jahan taham prema fal deho jare tare. Therefore I order every man within this universe to accept this Krishna consciousness movement and distribute it everywhere. A ještě kousek přeskočím. Nařizuji proto každému člověku v tomto vesmíru, aby přijal toto hnutí pro vědomí Kršny a všude ho šířil. This 7th chapter of Sri Chaitanya Charitamrita was Chaitanya Charitamrita Adi Leela was published as a booklet before the rest of the Chaitanya Charitamrita was published. Tato 7. kapitola Chaitanya Charitamrity Adi Leely byla publikována jako taková malá knížečka předtím, než ještě byla celá Chaitanya Charitamrita vydána. Specifically because therein are elaborate arguments against Mayavad. A zvláště proto, že tam jsou velice podrobné argumenty proti Mayavádě. And Srila Prabhupada wanted this volume, which was published as Lord Chaitanya in 5 features, given to every prominent Mayavadi sannyasi in India. A Prabhupada chtěl tu publikaci Pán Chaitanya v 5 podobách, jak se jmenuje tato kapitola, rozšířit, aby dostal každý Mayavadi po celé Indii. And then in English, this Lord Chaitanya in 5 features came out in the 2nd volume. There were 3 volumes of Adi Leela published, and it came in the 2nd volume. The 7th chapter came in the 2nd volume. 7. kapitola, když byla vydávána Chaitanya Charitamrita v angličtině, tak přišla vlastně v druhém dílu. And as far as I remember, the 1st and 2nd volume were printed, and then the others weren't printed. Then all of a sudden, because Srila Prabhupada wanted 18 books printed in 2 months, all of a sudden the devotees had the whole Chaitanya Charitamrita. A jak já si na to pamatuju, tak byly vytištěné ty první 2 svazky, nebo něco takového, a potom najednou, protože Šrila Prabhupáda velice tlačil na to, aby se 18 svazků vydalo okamžitě, tak najednou oddaní měli z ničeho nic dostupnou celou Chaitanya Charitamritu. So it must have been late 1974 or in 1975 when this Lord Chaitanya in 5 features was first published in English. Maybe you know. Muselo to být někdy koncem 74. roku nebo v 75. roce, kdy ta knížečka Pán Chaitanya v 5 podobách byla vydána. And the devotees went wild reading this. Just blissed out. Oddaní úplně zdivočeli a začali to číst a úplně se rozblažili.
especially the book distributors, a zvláště distributoři knih, because they were already feeling the ecstasy, the mercy of Caitanya Mahaprabhu in distributing Srila Prabhupada's books. Protože oni už vnímali a cítili tu extázi pána Caitanya Mahaprabhu a přitom, když knížky rozdávali. And Srila Prabhupada would speak about the Krishna conscious movement taking over the world. A Srila Prabhupada mluvíval o tom, jak vědomí Kršny převezme svět. He didn't speak about it very much, but enough to supercharge all the devotees. Nemluvil o tom až tak moc často, ale dostatečně k tomu, aby extrémně nabil ty oddané. But this Caitanya Charitamrita, the very title, Amrita, it's highly nectarian. A celá Caitanya Charitamrita, už z toho názvu to vyplývá, je to amrita, je to vysoce nektarové dílo. Everything about Krishna is nectarian. Všechno, co je o Kršnovi, tak je nektarové. The Bhagavatam also opens with an invitation to the sweetness of Krishna and Krishna consciousness. A Bhagavatam taky otvírá se s popisem Kršny a Kršnovy sladkosti. Quiz, which verse am I talking about? O jakém verši teďka mluvím? If I say, you'll know it, but you should be able to say it. Yeah, Nigama Kalpatara. If you don't know it, you should know it, especially if you have a Brahmin thread. Pokud to nevíte, byste to měli vědět, zvlášť pokud nosíte brahmanskou šňůru. Nigama Kalpatara Galitam Palam. Again, the word fruit here, fruit of love of God. Zase je tam použito v tom verši Nigama Kalpataro Galitam Palam, jako ovoce, plod lásky k Bohu. Nigama Kalpatara Galitam Palam. Shukamakad Amrita Drava Sangyatam. Again, the word Amrita. It has become more nectarian, softer and sweeter by the touch of Shukadev. A stejně tak v druhém řádku je použito slovo amritam, protože toto ovoce je ještě lahodnější tím, že ho vyslovil Shukadeva. Pibata Bhagavata Rasamalayam Muhuraho Rasika Bhuvi Bhavakaha. Drink this nectar, O devotees, drink this nectar up to the last point, up to the point of death. A říká, oddaní, prosím, pijte tento nektar plnými doušky až do posledního dechu. But in Caitanya Charitamrita, it's the concentrated essence of Bhagavatam, as revealed through Caitanya Mahaprabhu. A Caitanya Charitamrita obsahuje takový koncentrovaný nektar Bhagavatamu, tak jak ho vyjevil pán Caitanya. And devotees were experiencing that in giving Srila Prabhupada's books to members of the public. A oddaní toto prožívali, když rozdávali Prabhupádovy knížky veřejnosti. And it was explained and confirmed in these verses of Caitanya Charitamrita. A toto bylo znovu jim vysvětleno a potvrzeno v těchto verších Caitanya Charitamrity. That everyone, however sinful and disqualified they may be, can be flooded in the flood, submerged in the flood of love of God. Že každý, ať může být jakkoliv diskvalifikovaný, může být takto ponořen, potopen do této záplavy lásky k Bohu. So the devotees, and especially the book distributors, just became super ecstatic. A oddaní a zvláště rozdávači knížek se stali super extatickými. Especially the devotees in Los Angeles. A zvláště potom oddaní v Los Angeles. One reason for that is that because Los Angeles ISKCON, practically from its inception, has been a great bastion of book distribution. A zvláště taky kvůli tomu, že Los Angeles bylo prakticky od svého vzniku jako ISKCONu tam, tak bylo takovou základnou distribuce knížek. Up to the present time. A to platí vlastně dodnes. The same can be said about the Czech Yatra. A stejné může být řečeno prakticky i o české játře. It's always
I mean, considering it is a small country, it's always had substantial book distribution. A když vezmeme, jak malá je to země, tak vždycky tady byla velice podstatná distribuce knížek. So Los Angeles was the home of the BBT, was and is the BBT in North America. A Los Angeles bylo sídlem BBT a taky je dodnes, Severní Ameriky. Which at the present time means that the administration of the BBT goes on from there and the BBT warehouse in North America is there. To znamená prakticky dneska, že ta veškerá administrace probíhá tam a ten BBT sklad pro Severní Ameriku je také tam. But at that time it also meant that was the place where Srila Prabhupada's new books were produced. Ale tenkrát to taky znamenalo, že to bylo místo, kde byly Prabhupádovy nové knížky přímo produkovány. And devotees in Los Angeles were privy to the books before they were published. Oddaní Los Angeles měli to privilegium, že mohli číst ty knížky ještě předtím, než byly vydány. Devotees who are working on the books would come and tell the devotee, hey, look, this is in Caitanya Charitamrita. Wow. And it would get circulated. A oddaní, kteří na tom pracovali, editovali, tak vždycky přišli s něčím, koukni se, tohle bylo napsáno v Caitanya Charitamrtě, tohle tam je, a byli z toho úplně uchváceni a nechali to kolovat kolem. And another reason that the waves of the ocean of love of God started generating from Los Angeles at that time was because Srila Prabhupada went and sat there to oversee the production of his books. This 18 volumes, mostly Caitanya Charitamrita. Další důvod, proč ta vlna lásky k Bohu se tak šířila z Los Angeles, bylo, že Šrila Prabhupada tam osobně přišel, zůstal tam, aby dohlídnul na to, že se vydá těch 18 dílů Caitanya Charitamrity. And another reason is Rameshwara Swami. A dalším důvodem je Rameshwara Swami. I'm not sure whether it taken sannyas. I think it taken sannyas at that time. Nejsem si jist, jestli v tu dobu už měl sannyas, myslím si, že ještě ne. But he was reading this and speaking it to the devotees and himself becoming super, just like on fire. Maybe that's the wrong analogy because we're talking about the flood of love of God. But anyway, there are different analogies. On sám vlastně četl oddaným tyto výroky a sám jimi byl tak uchvácen, tak nadšený, že prakticky úplně hořel tím, i když to možná není ta nejvhodnější přirovnání, když tady mluvíme o záplavě lásky k Bohu a teď, ale prostě jsou různé analogie. Daily he would collect all the book scores from all the devotees as they came back from book distribution. Denně on vlastně získával od oddaných jejich výsledky, kolik rozdali, když se vraceli z rozdávání knížek. Oh, and at that time they were just discovering airport distribution also. A v tu dobu vlastně teprve objevovali možnost distribuce knížek na letištích. Which was a new frontier. Což byla nová fronta. You have all these, at that time air travel was mostly business people who had more money. V tu dobu letadlem cestovali většinou biznismeni a lidé, kteří měli více peněz. And the devotees found it was tough because they're not the kind of people who are going to give you money very easily. A oddaní tam realizovali, ano, zároveň tam bylo to, že to bylo tvrdý, protože to není ten druh lidí, který by vám dal peníze velice snadno. But these were doctors, lawyers, businessmen, politicians, the people who are running the world. A to byli that class of people. Doktoři, právníci, biznismeni, politici, takoví ty lidi, kteří nějakým způsobem vedou, řídí ten svět. They were the intelligent class of people. Inteligentní třída lidí. And devotees worked out how to sell big books to them. A oddaní přišli na to, jak jim rozdat velké knížky. And they started doing 40 big books a day, which was just completely unimagined. A začali rozdávat 40 velkých knížek denně, což bylo úplně nepředstavitelné v tu dobu. And Rameshwara Swami would wait, collect all the scores, and at night after everyone had gone to sleep, he would send the scores to Srila Prabhupada.
A Rámešvar vždycky skolektoval ty výsledky, když už všichni ostatní šli spát, tak to dal dohromady a poslal to Šrilovi Prabhupádovi. And he didn't personally go in his room because he felt humble like that, but he would give to the servants and he'd wait at the bottom of the stairs and Prabhupada would give a little reaction or a message to the devotees. A on tam nechodil osobně, protože se cítil velice bezvýznamný a pokorný. A tak to vždycky dával služebníkovi, aby to Prabhupádovi donesl, on počkal vždycky pod schody a šla Prabhupáda se na to podíval a dal tam třeba oddaným vždycky nějakou poznámku, nějakou inspiraci. And in the morning Rameshwara Swami would tell that to all the devotees. A ráno, další den, to Rámešvar přečetl těm oddaným. So it was a perfect reciprocation. To bylo dokonalá výměna, probíhala. Devotees were working hard all day just thinking how Srila Prabhupada is going to be happy with this book distribution news. Devotees were working hard all day thinking how Srila Prabhupada will be happy with this book distribution news. A oddaní pracovali vlastně velice tvrdě na té ulici a přitom přemýšleli, jak vlastně učiní Prabhupádu šťastnýho tím rozdáváním knížek. And Srila Prabhupada was pleased, and he let it be known that he was very pleased with this. A Srila Prabhupáda byl velice potěšen a nechal to oddaným jako dát najevo, že byl tím velice potěšen. Which encouraged the devotees more. Což povzbudilo oddané ještě víc. And as they meditated on these verses of Caitanya Charitamrita, a přitom meditovali na tyto verše z Caitanya Charitamrity, they realized we are part of a spiritual revolution. Tak jim docházelo, my jsme vlastně součástí duchovní revoluce. These books will change the world. Tyto knížky změní svět. As we learn from Bhagavatam. Jako víme z Bhagavatamu. The first verse that right in the beginning of the Bhagavatam we find, before the text, Srila Prabhupada quotes this verse. Hnedka na začátku, před začátkem vlastně Bhagavatamu, hnedka úplně na kraji Prabhupáda cituje tento verš. Tadvag visargo janataga viplava. That's the first line, that this Bhagavatam will create a revolution in the sinful, is how Srila Prabhupada translates it. This Bhagavatam will create a revolution in the sinful lives of a misdirected civilization. A ten verš mluví o tom, že tento Bhagavatam přinese revoluci do této svedené a hříšné civilizace. And also we have there in the first canto of Bhagavatam, Krishnai swadhamo pagate dharma jnana adibisaha kalo nashta drishamesha puranako dhunoditaha. This Bhagavatam has arisen just after the departure of Lord Krishna for his own abode, accompanied by religion, knowledge, etc. Persons who have lost their vision due to the dense darkness of this age of Kali will get light from this Bhagavad Purana, just like the sun. Tento verš Kršne, je tam další verš Kršne Svadhámo Pagaté, známý ze Srimad Bhagavatamu, který říká, že tento Srimad Bhagavatam zešel přesně poté, co se pán Šrí Kršna navrátil do svého sídla, doprovázen náboženstvím, poznáním a tak dále. A tento Srimad Bhagavatam přinese světlo lidem, kteří ztratili schopnost vidět vlivem tohoto věku Kali. We may think, what happened? Můžeme si říct, co se stalo. We didn't take over the world. My jsme ten svět nepřevzali. But the formula is the same. Ale ten návod je stejný. We have the books. Máme knížky. The books and the chanting are meant to change the world. Knihy a zpívání, které mají změnit svět. They will change the world. A oni změní svět. The Krishna consciousness movement will inundate the entire world. Vědomí Kršny zaplaví celý svět. Srila Prabhupada came to America with that faith. A Srila Prabhupada s touto vírou přišel do Ameriky. When his own spiritual master's movement was in the doldrums. Když hnutí jeho duchovního mistra bylo in the doldrums, it means it was going nowhere. Prostě nikam nevedlo.
there's a place in the South Pacific Ocean where there's no wind and no current. So if a ship goes there, it just gets stuck. It's going nowhere. It's called the doldrums. Je místo v Jižním Tichém oceánu, kde nejsou žádné větry ani není tam žádný proud, takže když se tam dostane loď, tak tam vlastně je zaseklá a říká se tomu doldrums. So it's an English saying that you're just going nowhere. You're stuck going nowhere. Takže to je takové anglické řečení, že člověk je vlastně zaseklý a nikam to nevede. And the spirit of the upbeat spirit of the Gauriya Math that was there when the dynamic spirit which was there when Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was personally present had to a large extent been lost. A ten dynamický duch Gaudiya Mathu, který byl přítomen velice se silnou kazatelskou náladou, když tady byl Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, tak v tu dobu byl prakticky ztracen. But Srila Prabhupada had faith that Caitanya Mahaprabhu's prediction will come to pass. Ale Caitanya Mahaprabhu měl důvěru, že předpověď pána Caitany se naplní. We often quote that. Prithivite ache jato nagar adigram sabatra prachahwebe moranam. Caitanya Mahaprabhu said, my name will be preached in every town and village in the world. A to často citujeme tento verš, že moje jméno bude kázáno v každé vesnici a každém městě celého světa. And we often quote that, citing that Srila Prabhupada fulfilled that prediction. A my často citujeme tu věc, že Srila Prabhupada naplnil tuto předpověď. And of course he did. Samozřejmě to udělal. But there's more work to do. Ale je tady ještě hodně práce, která se musí dodělat. He brought the Krishna consciousness movement to the world. On přinesl hnutí provědomí Kršny světu. But we still have to bring it to every town and village. Ale my pořád to musíme přinést do každého města a do každé vesnice. There are innumerable villages in the Czech Republic alone where Caitanya Mahaprabhu's name is not being preached. A v samotné České republice je nespočet vesnic, kde jméno pána Caitany není kázáno. The books are there, no doubt. Probably every village has got someone somewhere in every village has got a book. A knížky tam jsou, o tom není pochyb. Pravděpodobně v každé vesnici někdo dostal někde knížku. But they didn't get up for Mangalarti. Ale nevstávají na Mangala Arati. That should be the norm. To by měl být úplný standard. Just like there's a church in every village, right? Stejně jako v každé vesnice je kostel. So there should be a gathering of devotees in every village. Mangalarti. Stejně tak v každé vesnici by mělo být oddaní, kteří se každé ráno schází na Mangala Arati. Impossible? Nemožné? Who thinks it's impossible? Kdo řekl, že to je nemožné? Caitanya Mahaprabhu doesn't. Caitanya Mahaprabhu to neřekl. What was the possibility of a carpenter's son giving teachings that would be known all over the world 2000 years later? Jaká byla pravděpodobnost toho, že syn nějakého tesaře nebo truhláře začne kázat poselství, které bude známo ještě 2000 let potom? A carpenter's son who was one of quite a few charismatic religious preachers at that time and place. Tesařův syn byl jedním z takových charismatických kazatelů té doby. Who got too bold and made too many people upset and got executed for it. Který byl příliš odvážný a rozrušil dost lidí svým kázáním přímým a nakonec byl popraven. By the will of God, his teachings, or at least Paul's version of his teachings, became spread worldwide and still going on. A vůlí Boha jeho učení, nebo alespoň teda ta Pavlova verze jeho učení, byla zachována a po další 2000 let se šíří a pokračuje v celém světě. But actually the teachings of Gita, Bhagavatam, Caitanya Charitamrita,
They give much more knowledge of God. Ale ve skutečnosti učení Bhagavatam, Bhagavad Gita, Caitanya Charitamrity, tak to dává daleko více poznání o Bohu. Knowledge of how to approach God. Poznání o tom, jak přistoupit k Bohu. A practical process to awaken love of God. A praktický proces, jak probudit lásku k Bohu. Those who have taken to the Krishna consciousness movement, it just seems so obvious to us that you can't develop spiritual purity while eating meat, taking intoxication, having illicit sex. Pro nás, kdo praktikujeme vědomí Kršny, tak je to úplně zřejmý a nad nebe jasný, že nemůžete rozvinout duchovní čistotu, pokud jíte maso, nebo pijete alkohol, nebo máte nedovolený sex. People have to be informed. A lidé potřebují být informováni. The books will do that. Knihy to udělají. And the practical manifestation of Krishna consciousness for all the world to see is the devotees going out in public chanting the holy names. A praktická manifestace tohoto poselství, kterou lidé můžou vnímat a vidět, je, že oddaní chodí do ulic a zpívají svatá jména. This is Caitanya Mahaprabhu's process of bringing Krishna consciousness to the masses. To je proces, který pán Caitanya Mahaprabhu dal, a jak předat vědomí Kršny masám lidí. Everyone can see that the devotees are very happy. A každý může vidět, že oddaní jsou velice šťastní. Which is becoming increasingly rare, even for people to be even happy on the material platform. A se stává být více a více vzácné, že někdo je vůbec i na té materiální úrovni nějak šťastný. And when people see that devotees, they're going on doing this year after year, they start to take it seriously. A když lidé vidí, že oddaní pokračují s touto činností Harinam Sankirtanu, tak to začnou brát vážně. These Krishna conscious farm communities are also a very essential part of our preaching. A tyto farmářské komunity pro rozvoj varnášramy jsou taky velice důležitou, podstatnou částí našeho kázání. Because it shows practically that we don't have to live as part of your nasty, unhappy, demoniac society. Protože můžeme ukázat, že nemusíme žít jako ta vnější ošklivá démonská společnost. We don't need your slaughterhouses and your pornography and your feminism and your so many bogus things. My nepotřebujeme vaše jatka a vaši pornografii a váš feminismus a spoustu jiných věcí. We don't even have to tell people that. They can just come and see. Ani to vlastně nemusíme lidem říkat, oni můžou jenom přijet a vidět na vlastní oči. I was just at the new Vrajadham in Hungary. Právě jsem navštívil taky nový Vrajadham v Maďarsku. And they had just before that they had 3 days when they annually they open up to the public. A zrovna předtím, než jsme přijeli, tak tam měli program, kdy každý rok vlastně otvírají tu farmu ve velkém pro veřejnost. Thousands of people come, mostly from Hungary. A na ten program přijelo tisíce lidí, většina z Maďarska. And they all know about Hare Krishna. A všichni vědí, co je Hare Krishna. They all have books. Všichni mají knížky. They're all respectful. A všichni mají respekt. And devotees were telling me that people would come in front of Radha Shamasundar, just, commies or someone interested, and they just start crying and they don't know why. A oddaní mi říkali, že někteří lidi přijdou před božstva Radha Shyama Sundar a jsou to jenom karmís, kteří tam jsou na návštěvě a tak najednou z ničeho nic začnou plakat, začnou jim týct slzy a nevědí proč. And they have this system where they invite people to step on 108 small platforms and each time chant the Hare Krishna mantra. A mají taky systém, jak přivedou ty lidi do takového místa, kde si vždycky stoupnou na takovou dřevěnou podložku a na každé, jich tam 108, na každé odspívají jednu Hare Krishna Mahamantru. And again, people they just start to cry. They don't know why they're crying. They feel their heart is opening. A taky to stejné, přichází, že začínají jim týct slzy a oni nevědí, co se děje a začíná se jim úplně otvírat srdce. Because people are very impressed.
Protože na lidi to dělá dojem. And here we have people from the same background of us who have chosen to live a very different life. A tady máme lidi, kteří mají stejný pozadí, jako máme my, a vybrali si, že vlastně budou žít úplně jiný způsob života. They don't have all the things that we have, which we think we need to be happy. Oni nemají všechny ty věci, o kterých my si myslíme, že je potřebujeme k tomu, abychom byli šťastní. But they are more happy than us. Ale oni jsou ještě šťastnější než my. People may not formulate such thoughts in their minds, but even subconsciously it's going on. Možná to nedokáží takhle přesně sformulovat ve svých myslích, ale podvědomě se to tam děje. And they know that these people are leading a very pure life. A vědí, tito lidé žijou opravdu velice čisté životy. It's spiritual. Je to duchovní. So this is necessary as a kind of preaching, apart from saving ourselves and our children from the hell of modern society. It's great preaching. Takže tyto farmy jsou velice důležité nejenom proto, abychom zachránili sebe a své děti od té pekelné společnosti, která je tam venku, ale taky je to velice důležitý aspekt kázání. And it's meant to show to the world, this is how you could and should live. A má to vlastně ukázat světu, že toto je, jak vy byste mohli a ve skutečnosti měli žít. So although it's now an alternative lifestyle, it is now an alternative lifestyle. Teďka to je, ano, je to alternativní životní styl. But we want that there should be, maybe there will be some villages where people eat meat and they drink alcohol, and that should be the alternative lifestyle. Ale my jsme chtěli, aby jsme to dovedli do takového stavu, že možná budou existovat nějaké vesnice, kde lidi jedí maso a pijí alkohol, ale to bude vlastně v určité většině ten alternativní život. Actually, that's allowed in Vedic culture. Ve skutečnosti ve védské kultuře je k tomu možnost, je to povoleno. The Chandalas, they live outside, away from the civilized people, and they do any damn thing they like. Čandálové žijou stranou od civilizovaných lidí a můžou si tam dělat všechny ty nesmysly, které chtějí. Is it simply utopian thinking? Je tohleto celé jenom nějaká utopie? It's quite possible. Ve skutečnosti je to docela možné. Srila Prabhupada predicted people will join our farms in their millions. Srila Prabhupada předpověděl, že lidé se připojí k našim farmám po milionech. If we'd got our act together and done what Srila Prabhupada said, now, especially in America, thousands, hundreds of thousands, maybe millions of people would be ready to join our farms. Kdybychom to tenkrát vzali vážně a všichni se dali dohromady a rozvíjeli to, co Srila Prabhupada po nás chtěl v rámci soběstačných farem, tak dneska speciálně v Americe by se k nám připojovalo tisíce, možná 100 000, možná i miliony lidí by chtělo žít na našich farmách. Because it's not even the intellectual class of people, but pretty much everyone in the world can understand that the world's a complete mess. It's completely unhappy. A není to jenom intelektuální třída lidí, ale prakticky každý může pochopit, že že dneska celý svět, celá planeta je úplnej, je to prostě v chaosu, je to nepořádek a nikdo není pořádně šťastný. We have the positive alternative. A my máme pozitivní alternativu. And it's not just eco living. A není to jenom o životě v ekologii nebo ekologickém životě. But it fulfills the deepest needs of every living being, which is to love God. Ale naplňuje to zároveň tu nejniternější potřebu živé bytosti, což je milovat Boha. So we have to keep that spirit alive. Proto je důležité udržet tento duch naživu. Can a movement which has in so many ways so badly messed up, I'm talking about Srila Prabhupada, the followers of Srila Prabhupada, is it possible to emerge from this and do what we're really supposed to be doing? Je možné prohnutí, které vlastně to celé pokazilo a udělalo tolik problémů, nebo prostě
věcí špatně a tak dále, mluvím o našem hnutí, o následujících Šrily Prabhupády, jestli je možné, aby se z toho všeho dostalo a začalo dělat to, co skutečně má dělat. We have to say yes. A my musíme říct ano. We have to push on. My to musíme tlačit dál. Call out for Lord Chaitanya's mercy. A volat milost Pána Chaitany. It's still there. Pořád je dostupná. We didn't cut ourselves off from it. Od toho jsme se neodřízli. As I sometimes say, that however depraved, incompetent, deviant we may be, all of us put together are not powerful enough to stop Lord Chaitanya's mercy. Jak já někdy říkám, ať jakkoliv nekvalifikovaní, prostě zkažení, přestupkáři a tak dále můžeme být, tak nemůžeme, všichni, když se zkombinujeme tyto naše špatné věci dohromady, stejně nejsme dostatečně silní na to, abychom zastavili proud milosti Pána Chaitany. It's still there. Pořád je tady. And the method to partake of it is very simple. The method to partake of it is very simple. A způsob, jak se toho účastnit, je velice jednoduchý. Of course, spreading Krishna consciousness all over the world it's not just a matter of saying Hari Bol and then taking a little prasadam. That's a good beginning, but there's a lot of work to do. Samozřejmě rozšířit vědomí Krišny po celém světě není jenom o tom, že si tak nějak řekneme, zajásáme Hari Bol a pak si dáme trochu prasádam. Bude to vyžadovat trošku víc práce. Tohle může být možná takový dobrý začátek. All the great acharyas, they went through so many difficulties to do what they did. Tolik velkých áčáriů prošlo tolika různými těžkostmi proto, aby udělali to, co udělali. We should all participate according to our ability. Podle svých možností bychom se měli všichni zúčastnit. And Krishna will give more ability. A Krishna nám dá více možností, více. We don't know how much we can do. My nevíme ani, kolik toho ve skutečnosti můžeme zvládnout. If we simply become an instrument of Lord Chaitanya's desire. Když se jednoduše staneme nástrojem touhy Pána Chaitany. I'll finish this talk by reading from a song of Srila Bhaktivinoda Thakur. Ukončím tento proslov tím, že tady přečtu něco z jedné písně od Bhaktivinoda Thakura. Who wrote so many ecstatic songs. Který napsal obrovské množství extatických písní. So I can't say that this is one of the most ecstatic because there are so many ecstatic songs. Nemůžu říct, že toto je jedna z těch nejextatičtějších, protože je jich tam tolik extatických. But I can say that this one particularly inspires me. Ale co můžu říct, je, že tato konkrétní zvlášť mě inspiruje. It is it's relation to the verses we just read. Pojí se to s těmi verši, co jsme tady četli. It about the Pancatattva, dancing and chanting. Je to té Pancatattva, jak tančí a zpívá. The song goes as follows. I'll read the Bengali and then give a translation. Takže já budu tady číst bengálštinu a pak to přeložím. Gurudev kobe tava karuna prakashe. O Gurudev, when by the manifestation of your mercy, it's the most of the song is in the form of one long sentence. Takže celá ta píseň je v podobě takové jedné dlouhatánské věty. So, which is a question. When by your mercy, when by the manifestation of your mercy, a Sri Gauranga Lila hoi nitta tatta e jura bishashe, with great faith, understanding or accepting that the pastimes of Caitanya Mahaprabhu are the eternal truth. Kdy, Gurudevo, tvojí milosti pochopím, že zábavy Pána Chaitany jsou věčnou pravdou. Hari Hari Boli, Godru Makanane, Brahmimo Darshana Ashe. Will I wander in the forest of Godrum, calling out the names of Hari? Budu se procházet tou oblastí Godrumu, v lese Godrumu a volat jména Hariho. With a great desire
s velkou touhou. What is that desire? Co je to za touhu? To see the Pancatattva dancing, as he describes. Uzřít, jak Pancatattva tančí. Nitai, Gauranga, Advaita, Srivas, Gadadhara, Panchajan, the 5 persons. Nitai, Gauranga, Advaita, Srivas, Gadadhara. A uvidím tam těch 5 osob. Nitáje, Gaurangu, Advaitu, Srivase a Gadadhara. Krishna Nama Rashe Bhashabe Jagat Kari Maha Sankirtan. They are great desire to see them tasting the nectar of the name of Krishna. Mám velkou touhu vidět je, jak oni ochutnávají nektar toho svatého jména Kršny. In Maha Sankirtan, great chanting of the holy names. V procesu Maha Sankirtanu, ve velkém zpívání svatých jmen. And flooding the whole world. A zaplavují se tak celý svět. Naratana Bilash Mridanga Badan Shunibo Apanakani. With my own ears I will hear the sound of their mridanga playing. Kdy na vlastní uši uslyším zvuk té mridangy, na kterou hrají. And I will see their pastimes of dancing. A uvidím jejich zábavu tančení. Dekia, Shailila Madhuri, Bhashibo, Prema Rabane. And just going on seeing and seeing this. A dál budu moct to vidět, dál a dál. That sweet pastime. Tuto sladkou zábavu. I will float in the ocean or drown in the ocean of prem, in the flood of prem. Takže kdy se utopím v tom oceánu záplavy prémy. Nadeki Abba Shailila Ratan Kandi Hagoranga Bali. And then again, actually we can understand he's seeing this and then it's gone. A potom znovu můžeme si představit, že to vidíme a najednou je to pryč. That jewel-like pastime. Je to zábava podobná drahokamu. So crying out, Hagoranga, Hagoranga. A proto naříkám, Hagoranga, Hagoranga. Amare Bishai Pagala Balia Ongete Dipek Dhuli. The materialistic people seeing me in this state will say, he's a madman, he's a nutcase. A když mě materialista uvidí v tomto rozpoložení, tak si řekne, to je šílenec, to je úplnej cvok. And will throw dirt on me, on my body. Házet hlínu. So he's praying for the mercy of his guru that people will throw dirt on me. A proto se modlí se dokonce ke svému gurovi, aby lidi ho takto zahazovali. He wants to be considered or seen as different by the materialistic people. Chce být vnímán, že se liší, jako že je odlišný od těch materialistických lidí. Hare Krishna. Hare Krishna. That's the end of this talk. Tady skončíme. And where is our Indra Dev? Indradev? Yeah. He is in Canada. He's in Canada. I was going to say, by the mercy of Indra Dev, if the clouds clear away. We have Czech Indra Dev, and who's now a Canadian Indra Dev. Hledal jsem našeho Indradevu, který by mohl rozptýlit ty mraky, aby bylo pěkně na Harinám. Máme tady svého českého, on se teďka stal kanadským. And we have the original Indra Dev. Actually, the original Indra Dev is Krishna, but anyway. Pak máme ještě původního Indradevu, i když ten úplně původní Indradev je Krishna. If he doesn't send the Sangvartaka clouds for inundating the entire world, then we'll chant Hare Krishna in the streets of some place which I can't pronounce. Takže pokud nepošle mrak Samvatar, tak aby zaplave, aby to tady celý zničil, tak se objevíme za chvíli v ulicích Kroměříže na Harinámu. Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhubhya evacha patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha Dante nitaya trinakang padayo nipatya kritvacha kakushatam etadaham bravimi Hey Sadhava sakala eva vihaya durad Gauranga chandra charne kuruta